Váhu je veš, váha je vypsaná na 91 kg, takže se nám tady utkají dva Goliášové a jako prvního pozvu zástupce Nadesu Anžim Tako Anděl Kovaček. Jeho soupeřem bude další Goliáš, zástupce Origin Stříbro Ondřej Stojka. Tento zápas je vypsal na 3x2 minuty pod pravidly Muay Thai. Poprosím Vajkru. Thank you.
Yeah!
dokonale prověřil napnuté provazy našeho Maximu. Uvidíme, kdo se stane vítězem, jak se rozhodnou páni sumí a většině rozhodčí, zda to bude Ondřej Stojka, anebo Anděl Kovačev. Oba dva borce samozřejmě odměníme potleskem. Prosím, borci do středu, vítězem tohoto zápasu na body 3-0 se stává borec v rohu Modré. Takovská škola se ukázala v našem plzeňském streetfightovém maxilingu. Takže samozřejmě.